7. října jsme navštívili Mercury Toys SRO. Jedna z nejzajímavějších exkurzí s náchodskými byla exkurze v Mercury Toys přímo v sídle výroby jedné z českých stavebnic s bohatou minulostí. Stavebnice se úspěšně prodává již od poloviny 20. let 20. století. Lze z ní sestavit stovky různých modelů, vozidla, jeřáby, roboty a jiné konstrukce. Samostatným sortimentem jsou i vláčky. Základem stavebnice jsou pásy a profily různých tvarů a délek z lakovaného ocelového plechu se sítí předvetlených otvorů. Tyto dělky se spojují šroubky a matičkami. Stavebnice obsahuje i další součástky, různé hřídele, ozubená a neozubená kola. V některých sadách stavebnice je možné se setkat s kladkami, buldozerovými pásy a dokonce i elektromotorky. Umožňuje tak stavbu velmi realistických konstrukcí a různých strojů, staveb a samohybů. Díky své dostupnosti a variabilitě a nedostupnosti jiných možností jako profesionální výroby technických modelů a prototypů byla tato stavebnice používána i ve vývoji a výzkumu. Například Otto Wichterle ji použil pro konstrukci prvního pokusného přístroje pro výrobu kontaktních čoček. Stejně stavebnice v době nástupu osobních počítačů sloužila i k amatérské výrobě jednoduchých plotrů. Stavebnice na konstrukci počítačového plotru připojitelného v té době běžným 8-bitovým počítačům se dokonce chvíli běžně prodávala pod názvem Alfa. Studenti gymnázie Jan Král, Marek Petroubek a Petr Bubeníček vyhráli s vlastnoručně sestrojeným robotem, který dokáže vyhledávat a přemisťovat předměty. Nejprve uspěli na Festivalu vědy a techniky v Pardubickém domě techniky a pak na největší celosvětové soutěži mladých vědců Intel International Science and Engineering Fair 2009, která se konala v americké Nevadě. Přístroj na usměrňování nanovláken pomohl 16-letému gymnazistovi z Letohradu k vítězství v krajském kole soutěže mladých vědců. Aleš Stejskal z Letohradu na Orlickou-Ústecku vyhrál světovou soutěž mladých vědců ve Spojených státech. Soutěži přijel se strojem na výrobu nanovláken, jehož maketu sestavil ze stavebnice Merku. Nyní má otevřené dveře na Univerzitu v Houstonu a před sebou další soutěže. Věříme, že mezi účastníky našich soutěží budou také takoví vynálezci. Mercury je pracovištěm a soustředěním mnoha nadšenců a fandů hraček a modelů. Nahlédli jsme do muzea, které, jak někteří potvrdili, můžete navštěvovat i několikrát do roka, protože pokaždé najdete něco nového. Nejobdivovanější je vždy tvůrčí dílna, která přináší pohodu a obdiv a uklidňující chvílky dospělým i dětem.